Takže zdar lidi, tady Viktor Žuška a vás v tom u dalšího videa. Tentokrát je to prank na moji kamarádku. A teď mi píše, že na zastávce, takže já si ji chci vyprankovat tak, že my jsme se možná skoro pohádali a já jsem odešel. A napsal jsem jí, že jsem odjel autobusem pryč. Takže jsem mi napsal a jde na zastávku před můj barák a ono už je tam, takže já vám to zkusím nějak nenápadně ukázat. Já vám to nějak nenápadně ukážu. Jo. Možná jste ji viděli a já ji nějak zkusím vyprankovat. Prostě, že ať dojde na kapličku, na další zastávku. Momentíček, chvilinku. Dojde já ho vyprankuju tak, že mě kousl nějaký pes, že potřebuju pomoc. Já zkusím takto vyprankovat. Potřebuji pomoc dom. Já už asi možná půjde. Moment. Jo, že kousl mě pes, potřebuji pomoc. Ona, že jako fakt, říkám jo a ještě plakající smajlíky, takže jsem zvědavý, co mi na to řekne a ještě mi do toho zima. Takže jsem zvědavý, co mi na to řekne. Ty málem mě zalíme. Ona mi napsala, že a je tam s tebou ta pánička od toho čukla. Říkám, ne, pes už je pryč. A ta pánička, ta nebyla. Teď akorát dojel autobus a já jsem ho poslal na druhou zastávku. Takže já ho musím nějak odlákat. Už jdeš? Ona mi napsala, že kde jsou, tak jsem mi napsala kousek jednoho obchodu s potravinami. Ty ona je pořád na zastávce a málem si mě všimla. Ona ještě nejde, tak musím napsat, že mi teče krev. Díka bale, teče mi krev.
No, napsal jsem jí, že se má pohnout, že mi teče krev. Takže snad to dobře dopadne. Snad na mě nebude tak nasraná. Snad už půjde, doufám. Ty ono ještě nejde. Ne, musím nějak vyhledat. Pojď už. Prosím. To bolí. A do toho mi je ještě zima. Jo, už jde. Moment, já vám to zkusím nějak. Moment. Moment, ona už šla, takže já tam musím být dřív než ona. Já tam musím být dřív než ona. Já se tam nějak musím dostat, já se tam musím nějak rychle dostat, takže já se ozvu, až budu u toho obchodu. Moment, chvíli. Já se musím dostat k jedné zatáčce, kde se oddělíme, tak aby o mě nevěděla. A já se musím od ní držet strašně daleko, musím mít daleký odstup, aby mě nespozorovala. Takže já se ozvu u té zatáčky, zatím čau. Tyjo, ona je jak slimák. Ona je kousek vepředu. Na mě teď málem vystartoval opravdový pes. A ty mi píše, kam má jít. K Bohemce. Za Bohemku. Tak. Já jdu tam. A ona už je skoro pryč, takže já běžím tam. A hledám nejrychlejší cestu. Až se tam musím rychle dostat. Já se musím pomalu schovávat, aby mě neviděla. Tak, já se schovávám strašně moc. A ten motor půjde. Tak, já tam musím být mnohem dřív než ona. Zatím čau. No, já musím napsat, že jdu jakoby směr do hospody.